Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video je zase takový rozbalovací a mám tady takovou speciální edici, a to teda Glensbox, což je teda odrůda Brennus boxu, a mělo by to obsahovat výrobky jakože z drogerie a i dekorativní kosmetiky, takže jsem docela zvědavá, co v tom teda jako najdu, protože mně se mi to zdálo na první pohled, to znělo jako docela taková jako pecka, takže doufám, že to nesklamat. Tak, koukneme se. Tak. A už asi víme, co tam bude. Kokolíno. Takže. Glensbox. Tak jo. Já tady zase odnímu ty plný. No a jako první tady mám něco totálně zaprašeného. A je to teda mixa, čistící micelární voda, asi pro citlivou a nějakou reaktiv, já nevím, jak to přeložit, reactive skin and eyes. Takže asi normální klasická micelárka. Takže uvidíme. Jsem zvědavá, micelárku nebo nic od mixy jsem vůbec ještě neskoušela a docela mě to teda láká. Myslím, že tou micelárkou se snad nedá nic kazit, doufám. Takže uvidíme, jaká bude. Bobeši to už leze do boxíku jako první, viď. Takže micelárka, ta vypadá dobře. Dál, tady máme. Oh, to jsem hrozně chtěla zkusit. A je to od DAF. Oh. Moment, já se to musím najít konkrétněji. Dáv krém na ruce obsahuje technologii cel blablabla, hydratující pokožku ruk do hloubky a pozitivně ovlivňuje jejich vzhled. Krém se rychle vstřebává, vživuje suchou pokožku rukou, aplikujte několikrát denně a vaše ruce budou nádherné, vláčné a denně na dotek. Mně se hrozně líbí tady ten obal, já jsem hrozně chtěla vyzkoušet tady něco z té řady nový. Krásný obal, vidíte. Ježíš, to nádherně voní. Ukažte. Musíme vyzkoušet. Není mastný, je takový hrozně jemňoučkej. O bože, krásně voní. Ale úplně božsky. To se prostě hodí teďka na zimu. Boží. Nádherně voní, fakt úžasný. Dál, jasku. Pokud tady něco, úplně malý vzoreček, takový strašně roztomilý. To je ale úplně rozkošný. A je to teda nějaký body lotion. Takže to taky vyzkouším, myslím, že bude, to jsem chtěla hlavně vyzkoušet, to mohli prohodit. Jo, voní stejně, a to voní vážně nádherně. To je fakt úžasný. Dál je tady borotalko, nějaký ten, asi to bude takový ten deáč. Je to unisex deodorant s nezaměnitelnou a osobitou vůní borotalko. OK. Díky obsahu přirozeného mikrotalka efektivně pohlcuje pot a denně zajišťuje příjemně suchou pokožku. Tradiční značka špičkové italské kosmetiky s více než 100letou tradicí již je nyní do vydostání i v České republice. Čajo, borotalko, ne. No to jsou teda zvědavá. Já nevím, mně se strašně nelíbí ten obal, to vypadá jak, já nevím, no. Něco na klíštěta. Vypadá to, ten obal se mi teda vůbec nelíbí. Ale vyzkoušíme. Sorry, bobe, že si tě udusím. Ježiši Maria. To hrozně dusí. No, to je strašně silná vůně. Já to asi nesnesu, nevím. Mně to přijde strašně silný. Kocor už taky chce odejít. Smrdí to, viď? Nebo jako ne, nesmrdí, ale je to strašně silný. Je to takový prašný. Ach, ne, to nebylo moc příjemné, ne, to mi teda moc nevoní. Dali tady nějaký vzoreček, Ježíš, to smrdí. Vzoreček kokolíno, tady ty, a vyváže, to pak někdy vyzkouším. Uvidíme. Až budu mít někdy pračku. Příští rok, tak uvidíme. To vyzkouším, to si schovám. Takže, a tohle by mělo honeysuckle a sandalové dřevo. Nevím, co je honeysuckle. Medové lízátko.
Santalové dřevo, vanilky a voňavé zimolezy. Nevím, co to je. Ale pokud je tam ta vanilka, tak já myslím, že to bude vonět krásně. Další věc, co tu teda je, že to smrdí. Taky tě to dusí, bude mrká. Ba. Takže máme tu Herbadent bylinná zubní pasta. Bylinná starostlivost pro vaše zdravé zuby a dásně. Takže to vypadá takhle. A ta je teda taková. To musím ochutnat, to bude ale úplně asi ošklivý. Já si myslím, že tady ty bylinky, kam lezeš? Jo, nespletl jsi to z bylinků na kakání, že ne? Bobeš. Je to hnědý. Já to musím ochutnat, to bude. Já mám ráda prostě mentolovou, tohle není mentolový, to chutná jak hřebíček. Chutná to úplně jak hřebíček. A to nevím, nemám z toho úplně pocit čistých zubů, tady to je spíš takový, kdybych si jedla nějaký, nebo vypila, au, nech ty drápky, vypila nějaký čaj zhodně, nebo rozkousala hřebíček, a není to příjemný. Ježiši, to bude chutná mamce určitě, mamka je tady na ty bylinkové věci ujetá, takže to klidně přenechám. Dál je tu Garnier Miracle Sleeping Cream, nějaká noční inovace, nějaký noční krém pro co konkrétně to je. Transformující péče proti stárnutí a únově pleti. Bude se hodit. inovativní technologie Sleeping Cream s dvojitým transformující účinkem od prvního rána, vypadá pleť od počatě. No to jsou zvědavá. Ale uvidíme, já ho určitě vyzkouším, to jako jo. Já jsem vždycky měla denní krémy a já denní krémy používám i na noc. Když dobře hydratuju, hlavně třeba ten kozí krém, tak ten je úplně v pohodě. Tak, ještě to je takový to klasický balení Dermacolí, to se mi hrozně líbí, tady ta barva je hrozně hezká. A uvidíme, jak voní aspoň. Je takovej hutnej, já myslím, že ten mi sedne. Já už mám takovou, no, je takovej chutější, ale jemně se roztírá, je takový fakt jako jemný, jinak takhle působí hutně. Vůně mě připomíná trošku růže, ale taková příjemná vůně růží, já nemám ráda vůně růží, ale tohle je příjemný. Není to nějaký moc silný, takže ten určitě vyzkouším. Hydratuje taky docela pěkně, není mastný, ale je takový jako, vypadá, že bude hydratovat dobře, takže ten určitě vyzkouším, i když je prostá nemusí plit, no co, ale chci ho vyzkoušet. No a poslední věc, co tu je, je Civ Power and Shine, co to je, na co to je, na záchod, nevím. Na vodní kámen čistící spray čistí do hloubky a zanechává povrch zářivě a beze šmouch. Jeho silné hlubokočistící molekuly okamžitě uvolňují i tu nejodolnější špínu v koupelně, jako vodní kámen a mýdlové skvrny, a vy tak můžete užívat lesknoucí povrchy beze šmouch. Takže ten si schovám do novýho bytečku. Určitě se bude hodit, takže ten vyzkouším až tak někdy v lednu, takže uvidím. Třeba bude dobrý, já myslím, že jo, Civ má dobrý věci, my používáme hodně třeba vodních, takový ten písek na vanu a takový, tak ten si k tomu třeba ještě dokoupím nebo takhle, ale já myslím, že tohle bude se určitě hodit. No a tohle už je teda celý Glensbox. Za mě teda naprostá jednička, jako, nebo mně se teda jako obsah líbí, až teda tady na tu hrůzu. To je strašný. To ne, ale jinak všechno určitě využijem, není problém. Tady ty, mám největší rozhlas z toho krému na ruce, ten úžasně voní. Ta mixa, to mě taky hodně zajímá. Tady to dokoupelně se bude hodit, krémiky na zimu, hydratační se budou taky hodit. Tady kokolíno, to vyzkouším pak, že jo, někdy. A ten spray, já nevím, to hodím do šuplíku, protože mamka tohleto nesem si už tupem, protože tady ty silní vůně fakt nedává. A já ani tohle nedávám, takže ona určitě ne. Co ty si tu válíš? Čau, bobane.
cípl. Jo. Takže tohle teda celý boxík, za mě se teda moc líbí. Já myslím, že tohle je super věc. Myslím, že nebude vycházet každý měsíc, ale jednou třeba za 4 roku, nebo já nevím, jak jsem, někde jsem to četla. Že nebude určitě vycházet každý měsíc. A já myslím, že vždycky jednou za to čtvrtletí určitě se bude hodit. A já myslím, že s tímhle teda udělali jako pecka. Mně se to teda hrozně líbí, tady ty věcičky, takže uvidíme, co bude třeba v dalším boxíku, jestli se ho objednám. Ale asi jo, protože tady ten mě teda jako docela nadchnul. Takže tohle teda celý video, ať už se nevykecávám, mějte se krásně a zase příště. Ahoj!